Děti si tvoří představy o tom, co je ženské, z toho, co jim nabízejí hračky, filmy, obrazy, časopisy, příběhy, ale i chování blízkých, zkrátka a dobře kultura. Dá se říct, že kultura obsahuje jakési ideály ženskosti, neboli feminity, ke kterým se děti upínají, když zjišťují, kým jsou a kým by chtěli, anebo měli být. Bez kritického myšlení o feminitě v naší společnosti bychom si tak nebezpečné jevy, jako je anorexie, neměli s čím spojit. Naučili jsme se ale být vůči ideálu ženské krásy kritičtí. Odhalili jsme souvislost mezi ním a nespokojeností s vlastním tělem a začali jsme škodu, kterou páchá, napravovat a léčit. Nechceme, aby se dívky srovnávaly pouze s jedním a ještě nereálným typem těla a žili pak v nespokojenosti se svým vzhledem, a proto třeba aktivně vytváříme prostředí, ve kterém je více typů těl reprezentováno jako krásné a žádoucí. Lidská těla jsou rozmanitá a nechce-li na ně prostředí vyvíjet nezdravý tlak, musí tuto rozmanitost respektovat a vycházet jí vstříc. Ale co muži a ideály mužství? Nejsou i chlapci vystavováni vzorům mužství? Stereotypní představy jsou svazující pro všechny, bez ohledu na pohlaví či gender. Feminismus se netýká pouze žen a ženských práv. Maskulinita či mužství označuje soubor vlastností, objektů a rolí společensky přisuzovaných mužům. Její kritéria mohou tedy vlastně naplňovat všichni bez ohledu na biologické pohlaví. Muži, kteří tyto znaky nenaplňují, mohou být napadáni a zesměšňováni označováním za bábovky nebo slečinky. A všichni víme, že tahle slova jsou jen slabý odvar toho, čím takoví muži mohou být titulováni. Naopak, naplňují-li znaky maskulinity ženy, může to být velmi snadno vykládáno jako vadnost anebo poškozování jejich ženství. Ty pak zase mohou být označovány jako mužatky. V naší kultuře je s muži například spojována řada genderových stereotypů, jako že jsou silní a zdraví, nezávislí, ambiciozní, racionální či méně citliví. V každé společnosti ale obvykle existuje jeden typ maskulinity, který je v daném sociokulturním kontextu nadřazený ostatním typům mužství. Ten označujeme jako hegemonní maskulinitu. Zde však narážíme na problém, kterým je hierarchie. Právě ta totiž staví na vrchol pomyslné pyramidy naplnění představ hegemonního mužství a způsobuje, že jiné typy maskulinit mohou být označovány za nedostatečné a méněcenné. Muži jsou ve velmi podobné situaci jako ženy a dívky nespokojené se svým vzhledem, protože jsou nuceny srovnávat se s nedosažitelným ideálem krásy. I zde můžeme vidět stopy naplňování představ hegemonní maskulinity. Proto se více mužů stává oběťmi dopravních nehod. Nepřiměřená rychlost v kombinaci s opilostí a ignorací užívání bezpečnostních pásů má za následek, že 3 ze 4 smrtelných obětí autonehod tvoří muži. Pití alkoholu a kouření má genderový rozměr. Muž pijící alkohol či kouřící cigarety totiž není v rozporu s představou hegemonní maskulinity, zatímco žena je za takové chování odsuzována. Muži jsou také spojováni s nižší mírou preventivní zdravotní péče. Z výzkumu vyplývá, že muži se silným přesvědčením o vlastním naplňování stereotypních představ správné mužnosti mají větší tendenci svůj zdravotní stav podceňovat. Roli hraje stále rozšířená představa, že chlap musí něco vydržet a nebýt padavka. Odtud ten strach. Naučený strach ze selhání nebo z projevení slabosti. Stereotypní představa muže jako mača, který si stojí za svým a nebojí se použít fyzickou sílu v kombinaci s nerespektem vůči ženám, bohužel často vrcholí právě různými formami domácího násilí. I to je jedním z negativních dopadů hegemonní maskulinity. Alarmující je ale i množství situací, kdy muži obrací násilí proti sobě. I z důvodu zanedbávaného psychického zdraví spáchají muži každoročně až 3násobně více sebevražd než ženy.
Mnohým z nich by se dalo předejít, kdyby se muži tolik nebáli mluvit o svých psychických i tělesných problémech, nebo si dokonce dokázali říct o pomoc. To byly tedy problémy spojené s hegemonní maskulinitou v životech spíše dospělých mužů. Dobré známky či pochvaly bývají v prostředí školy v souladu s pílí, svědomitostí a slušným chováním. Obraz hegemonní maskulinity se naopak může slučovat spíše s pokoušením hranic, které někdy může nabývat podobu například provokování autorit, ale jindy velmi rychle přerůst v rizikové chování ohrožující zdraví chlapců. Za zmínku stojí například experimentace s alkoholem, cigaretami a jinými látkami. Co je pro nás na těchto jevech důležité, je onen genderový aspekt skupinového nátlaku k participaci. Kouření nebo konzumování alkoholu se může stát místem, kde si chlapci svou maskulinitu navzájem dokazují a kde mohou sílit problematické hierarchie. A ve světle všeho, co již bylo řečeno, můžeme vznést obavu, že co ve 14 začne výzvou chlastej nebuď baba, může se během života změnit ve velmi nebezpečný návyk. Podobným polem, ve kterém chlapci prokazují své mužství, se může stát i sexualita. Představa hegemonního mužství se může projevovat i v nátlaku k sexuální aktivitě, a to převážně k penetrativnímu sexu a většinou se ženami. Ti, kteří sexuální zkušenost mají, mohou na mužské hierarchii, je-li v daném prostředí silná, zaujmout velmi privilegovanou pozici a získat mezi ostatními významný status. Naopak chlapci, kteří svou zkušenost se sexem z jakéhokoliv důvodu nemají, mohou být zesměšňováni a pejorativně označováni za panice nebo hůř. Ať už jako ochranu před urážkami, nebo jako cestu k lepšímu statusu, nebo jako obojí, si chlapci v hierarchizovaných prostředích často vymýšlejí fiktivní sexuální zkušenosti, kterými se pak před ostatními legitimují. V takovém prostředí mohou vznikat zárodky nezdravých vztahů k sexu. Když se na šikanu podíváme s přihlédnutím ke všemu, co již bylo řečeno, jen těžko můžeme celý problém zjednodušit výrokem typu kluci jsou kluci a všechno svést na testosteron. Chlapcům jsou během jejich vývoje předkládány vzorce chování, jako například potřeba vyrovnat se s kulturou soupeřivosti a násilí, která je s maskulinitou spojena, ale zapříčiňuje častou emocionální izolovanost. Ta se poté projevuje v neschopnosti vyjádřit strach a vyrovnat se zranitelností, což vede k zakrývání těchto pocitů skrze demonstraci síly. Chlapci jsou často vychováváni k tomu, že násilí je akceptovatelný způsob řešení konfliktu. Projevy hegemonní maskulinity a jejího naplňování si tedy můžeme všímat i ve školním prostředí. Jejich rozpoznání nám nedává nutně klíč k tomu, jak problémy jako je šikana jednorázově vyřešit. A jelikož máme možnost ovlivňovat školní prostředí, ve kterém kluci tráví hodně času, můžeme toto vědění převést do práce s tímto prostředím. Držme se tohoto kritického myšlení a netolerujme násilné rizikové chování s představou, že kluci jsou kluci. Nepotvrzujme nebezpečné chování tím, že ji označíme za přirozené a tím kluky zbavíme odpovědnosti za jejich jednání. Můžeme například vybírat učebnice a učební pomůcky tak, aby nepodporovaly genderové stereotypy. Logický krok je proto náhrada jednoho idealizovaného vzoru rozmanitou paletou různých typů maskulinit. V prostředí, které není stereotypy ovládané, se chlapci mohou cítit o mnoho bezpečněji při experimentování s koníčky nebo učení se novým dovednostem. Nemusíme se nechávat těmito stereotypy ovládat a můžeme chlapcům nabízet kariérní dráhy z různých oblastí, a to i z těch, které muži tradičně neberou v úvahu, jako například ošetřovatelství, péče, vzdělávání nebo sektor služeb. Dobrou cestou k realizaci tohoto cíle je zapojovat do výuky mimoškolní programy, jako je například rakousko-německá iniciativa Boys Day. Ta se snaží chlapce ve věku od 14 do 18 let motivovat ke studiu oborů, které by možná právě kvůli působení hegemonní maskulinity v jejich prostředích nebrali v potaz. Kreativitě se ale meze nekladou. Hledejte si vlastní cesty a způsoby a promýšlejte výuku s citlivostí k tématu maskulinity. Buďte kritičtí a nenechte se ovládat stereotypy.